vstávat, vstávat a trénovat. A proč? Protože jsou závody. Ale až za dlouho a já mám ještě frisbee spam. Ty to nevíš. A co? Nene! Jessie, disky! Super, disk! A vy už to víte? Disk? Ne? Tak to se s váma o tom novým kurzím taky podělím. Disdok klub České republiky totiž nezahálí a připravil si pro nás na letošní sezónu super novinku. Rak online Dog Frisbee Cup! Ano, jak už z názvu vyplývá, jedná se o sérii online závodů, kdy se takhle Dog Frisbee dostane prakticky ke každému. Chceš se k nám přidat? Natoč své video v parku, na poli, na plátku, za domem. A zapoj se tak s námi do téhleté fun online série. Závodit budeme ve freestyle. Super, pojď. Závodit budeme v kategorii Open, která je vypsaná pro zkušené závodníky a hráče. Závodit budeme v kategorii Starters, která je určená všem začínajícím týmům, aby si vyzkoušeli, jaké to je závodit ve freestyle. Leva. Vypsané čam budou i speciální freestyleové bonusy. Závodit budeme i v mini distance. A svou speciální kategorii budou mít i junioři. A víš, co je největším lákadlem těch online závodů? Že díky našim skvělým a ochotným rozhodčím můžeš získat cenné rady a tipy pro zlepšení své freestyleové sestavy. Taky tě to zaujalo? Tak zůstaň s námi. Online!